How do you feel about it that they, in the old world they think yesterday Muslim? Přijdou, vyberou si tě a znásilní. Kdybychom věděli, co se stane s muži, žádná matka by svého syna neopustila. Jsem Nadia, jezdítka ze Sinjaru, syn nevěřící, Sabia. A teď patříš islámskému státu, tak si na to zvykni. Poslední si sundal brýle. Asi se bál, že by se mohli rozbít. Když jsem byla dítě, byl můj svět malý a plný lásky. Byla jsem z vesnice a vyrůstala jsem ve spořádané rodině. Bůh mi nepomohl uniknout pro nic za nic. Chci být poslední dívka na světě, která něco takového prožila.